přírodní izolaci Klimatizer Plus tvoří celulózová vlákna, která se už ve výrobě impregnují minerálními solemi. Výsledkem je izolační materiál, který dokáže velmi dobře odolávat přímému působení plamene. Chování izolačních materiálů na působení přímého plamene je různé. Přírodních materiálů na bázi dřevovlákna nebo celulózy dochází k zuhelnatění horní vrstvy a omezení přístupu kyslíku. Izolanty tak dokážou odolávat přímému plameni velmi dlouhou dobu. Už 5 cm celulózové izolace dokáže účinně bránit průniku tepla.